než poslat někam na svůj mail a pošli ti video. Tak až hodnej, to jo. Ale to tady teďka nemám kam napsat, nebo už to máš kamarád. Jo, no, jo. Ten snižen.
všechno bude dobrý. Lucinko, všechno bude dobrý. Zvládneš. Zvládneš. Tak jenom se takhle držíš, ale... Tak. Lucinko, já se držím. Chytíš mi kolem krku, neboj. Chytíš mi kolem krku. Pravou ruku. Pozor! Já. Teď to nebude příjemný chvilinku. Ne, nedopadne. Teď se ono se to celý otočí. Bože. Bože. Co mám dělat? Já potřebuji, aby řídila, mě vzali řidičák. Ježku, víš, to mě mě praská. Maka na hlavu. Jasný. Ježiši, co to praská v tom laně? Nepraská nic. Kubo, co to praská? To je jenom...
Ale to je dobrý. Já bych to asi brigádu, jestli to říkají, že... Říkaj. Jo? Ale chlapům říkáme závy ke mně a nohy od sebe. Ale že si to bere k tomu jeho letička. Nebyla jsem nejhorší, že jim jsem to dva chlapy vzali. Chlapy. Já bych to vyčil, jsou tady chlapy, hele. Ale fakt, že šutka, jako... Tak, hele. Já si teďka potřebu. Postav se mi na levou nohu dozadu. Pravou mi zvedni. Potřebu tohle lano jenom. Neboj. Já vím, no, tak to